Příjemný dobrý večer. Tady je Nova Lucie Borhiová a noční televizní noviny. Pražský primátor se dnes ostře postavil proti včerejší v pořadí už druhé uvalené exekuci na majetek hlavního města. Exekutoři mají Prahu záměrně poškozovat. Více informací už má kolegyně Zuzana Směšková. Zuzko? Osobní auto, které sjelo ze zledovatělé silnice a zůstalo viset nad řekou Ohře, dnes vyprošťovali záchranáři u Kyselky na Karlovarsku. Řidička měla velké štěstí. Záchranná akce dobře dopadla a žena nebyla při nehodě vůbec zraněna. Tak a teď se podíváme na krátký přehled zpráv z domova. Policisté ze speciálního útvaru, takzvaní lovci lebek, chytili podvodníka na útěku, který z lidí po celé republice vylákal miliony korun. Soud ho za to poslal na 10 let do vězení. Tam ale letos v prosinci nenastoupil. Krajský soud v Praze začal rozplétat trojnásobnou vraždu z Mukařova. Vloni v srpnu tam 21-letý muž zřejmě ze žárlivosti brutálně ubodal 3 členy jedné rodiny. Mladík si to prý nepamatuje. Dnes u soudu však vinu přiznal. Za to mu hrozí až do životí. V České republice přes noc opět padaly teplotní rekordy. Na šumavské Kvildě, která je zapsána v České knize rekordu jako nejchladnější místo v zemi, naměřili dosud nejméně za letošní zimu. A to -39,4 stupně. A má být ještě chladněji. Policie dopadla pachatele, kteří v poslední době hned několikrát vyhrožovali bombovým útokem v Praze. Jedná se teprve o 18-letou dívku a 19-letého mladíka. Bombu oznámili například na Hlavním nebo Smíchovském nádraží. Nečekané tajemství vydala v těchto dnech stará dřevěná truhla, která stála desítky let na chodbě Vizovického zámku a nebyl od ní klíč. Při evidenci veškerého majetku se tam našly staré pergameny a listiny z 18. a 19. století. Například malované rodové stromy z erby nebo listina od samotného císaře pána. V době, kdy se kladou obrovské požadavky na ekologii a obce se snaží pořídit si čističky odpadních vod, se ve Dvoře Králové nad Labem stalo něco nepochopitelného. Od dnešního rána tam tečou tisíce litrů splašků přímo do řeky Labe. Provozovatel tamní čističky odpadních vod se totiž nedohodl s městem na poplatcích a tak dnes čističku vypnul. Mostečtí strážníci si můžou připsat na své konto další dopadené zloděje. Dva muže, kteří ukradli lampu veřejného osvětlení, naložili ji na dětský kočárek a chtěli prodat ve sběrně. Pořídit si vlastní ostrov se kvůli pokračujícímu globálnímu oteplování už nemusí zdát příliš atraktivní. Rozmařilým miliardářům se ale teď nabízí jiná alternativa. Projekt plovoucích měst. Tam mají za pár let začít růst u pobřeží San Francisca. Městský soud v Praze zahájil hlavní líčení s bývalým ředitelem developerské společnosti Central Group. Podle obžaloby měl společně se třemi komplici okrást stát na daních o skoro 177 milionů korun. O ukradení dalších 20 milionů se měli pokusit. A před námi je přehled zpráv ze světa. Ve zkratce, trest až 2697 let za mřížemi požadují podle médií italští prokurátoři pro kapitána ztroskotané lodi Costa Concordia, který momentálně v domácím vězení. Policie ho viní ze zavinění nehody, ze zabití a z předčasného opuštění lodi. Obětí havárie je zatím oficiálně 17, 15 lidí se ale stále pohřešuje. Nejen okamžité propuštění, ale i vyznamenání žádal dnes u soudu norský atentátník Breivik. Označil se totiž za obránce norského lidu. Muž, který má na svědomí 77 lidských životů, se nechal vůbec poprvé během slyšení o prodloužení vazby natáčet. Celou dobu se usmíval a pozdravil po vzoru pravicových extremistů. Německý prezident Wolf má na kontě další skandál. Čelí podezření, že v roce 2010 získal vůz Škoda Yeti za nezvykle výhodných leasingových podmínek. Ročně mohl podle německých médií ušetřit na splátkách přepočtu 30 tisíc korun. Mělo to být v době, kdy byl mimo jiné dolnosaským premiérem i členem dozorčí rady Volkswagenu. Prezidentův právník obvinění odmítá. Centrální část Filipín zasáhla série silných zemětřesení. Nejsilnější dosahovalo magnitúda 6,7. Otřesy si vyžádali už nejméně 40 obětí. Kromě padajících sutin domů zabíjeli i masivní sesuvy půdy.
Teď pro vás mám jednu zběsilou policejní honičku z Austrálie. Pronásledovaným ovšem tentokrát nebyl žádný nebezpečný zločinec, ale jedna zaběhlá koza. V husté dopravě však dokázala zamotat strážcům pořádku hlavy stejně tak, jako celý gang zločinců. Tak to byl náš dnešní záběr na závěr. A ještě mám upozornění na náš web TN.cz. Tam zjistíte, jak se změnily podmínky vyplácení podpory v nezaměstnanosti a tabulku výše podpory. No a to už je z dnešních nočních televizních novin vše. Přeji vám příjemný zbytek večera a klidnou dobrou noc.